Mají. Tyhle, co to tady je, co to tady udělali? Pojď, hele. Podívej se, co nám tady udělali. No. Sabi. Majna je vyhrabe. Ale to by vypadala. Majenko, co to je? Sabi. Co to je? Tady řáděj krtci. Páni drazí. Maj, nehrab. To bude špinavá jak prase. To vím, že bys hrabala. No krťáci, viď, asi. Sabi, tebe to nezajímá, viď? Že tady je krtinců jak... Majna utíká, hele, pozor, Majna utíká, pojď, hele. Hele, Majna hmastí, už pojď. No tak nechyť, bude špinavá. Neválej jí. Bože, takovýhle. Jsi viděla nějakou myš, viď? Sabi. Ale to hryzci to nebudou, tohle je krtek jako prasce nějaký. Co koukáš, máme, to je pták až vysoko.